Soud ohledně platnosti dlouhodobého pronájmu vodovodního potrubí na Prostějovsku bude pokračovat i v příštím roce. Akciovou společnost Vodovody a kanalizace Prostějov má od roku 2006 až do roku 2030 v pronájmu firma patřící francouzskému koncernu Veolia. Smlouvu ale po několika letech napadl jeden z akcionářů. Podle něj byla transakce nevýhodná. A kritizují ji taky opoziční zastupitelé města. Na opravu potrubí totiž údajně není možné čerpat dotace Evropské unie. A vzrostla také cena za vodu. Obchod s vodou mělo spravovat opět město Prostějov, protože město Prostějov jako majoritní akcionář ve společnosti Vodovody a kanalizace se v podstatě zbavilo svých práv a prodalo a pronajalo část podniku Moravské vodárenské, respektive společnosti Veolia, která tu vodu prodává v našich trubkách. Aby mohl soud pokračovat, bude potřeba doplnit další důkazy. Konkrétně výslechy všech akcionářů, kteří byli v roce 2006 u hlasování o pronájmu společnosti. Tyto důkazy by mohly prokázat tu skutečnost, že akcionáři, pokud by věděli, jaká je skutečnost, že by pro ten provozní model nehlasovali a že tedy ty smlouvy by nebyly přijaty. Ve věci byly vypracovány dva znalecké posudky, které prokazují, že ty informace, které akcionáři měli, že byly nepravdivé. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, proč ní čas plyne jako voda, proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.